Tradiční setkání zástupců sportovních organizací s vedením města Otrokovice se uskutečnilo v obřadní síni Otrokovické radnice. Představitelé samosprávy vysvětlovali sportovcům systém rozdělování dotací. V roce 2014 totiž bude celková přímá finanční podpora sportu v Otrokovicích dle schváleného rozpočtu města činit téměř 6,8 milionů korun. Samospráva města pokračuje v setkávání se sportovci s příjemci dotací v rámci dotace na činnost, kterou každoročně poskytujeme z rozpočtu města. Je to páté setkání, které teďka proběhlo, kde jsme sportovcům a všem těm statutárním zástupcům příjemců dotací sdělili, podle jakých kritérií a jakých not budeme rozdělovat o něch více než 6,7 milionů korun, které pro letošní rok jsou připraveny pro podporu sportu na území města Otrokovice. To znamená, že já jsem spokojen, že v takovém počtu přišli zástupci sportovních klubů organizací, jsem spokojen i s tou diskuzí, která byla, protože si všichni měli zájem, aby si ty věci řekli docela na rovinu napřímo, aby se za nic neschovávali, byly dotazy jednotlivých sportů navzájem vůči sobě, co proč ten, který uvádí nebo neuvádí, a každý to vysvětlil na fóru před všemi a mám docela dobrý pocit z toho, že ti sportovci i my v rámci radnice jsme obohaceni o jejich názory. A sami sportovci nám také mohli říct, co mají na srdci. A to je velmi důležité. Poslouchat i toho druhého, inspirovat se jejím názorem a případně, pokud je relevantní, dobrý a můžeme zlepšit stávající systém, pojďme je tam zapracovat. Sám jsem určitou dobu dělal předsedu oddílu sportovního a ta témata samozřejmě znám. Mě těší jedna věc, že drtivá většina pochopila, že nikdo nedělá politikum tady z těchto záležitostí financování sportu. Se snažíme najít takový model, který bude z těch variant, které jsou, ten nejlepší. Ve své podstatě je to živý materiál, každým rokem ho nějakým způsobem posouváme dál na základě těchto setkání a předpokládám, že i pro ten příští rok nějaké úpravy uděláme na základě těchto připomínek. A samozřejmě, protože on je zase trošku nový, v něčem přináší jakoby nějaké nové pohledy, tak si ho vyhodnotíme po roku a řekneme ano, tak tato výtka byla relevantní, takže pojďme upravme ten systém tak, jak bylo avizováno od těch předsedů oddílu. Takže já mám docela dobrý pocit z toho a myslím si, že jsme zase nakročili jakoby správným směrem. Samotná jednání, která předcházela vůbec spuštění toho systému a schválení toho nového systému, jaká byla? No, byla složitá, protože samozřejmě každý bojuje jakoby za ten svůj sport. Mám radost, že drtivá většina pochopila, že nikdy nebudou všichni spokojení, jo? Takže drtivá většina je spokojených, ale vždycky se najde někdo, kdo prostě spokojený není, ale tam bude potřeba, aby na sobě zapracoval a pochopil, že prostě to nikdy není na 100% pro všechny. Takže myslím si, že většina to pochopila. Je určitě pozitivní, že tady ta atmosféra, která byla teďka, byla daleko lepší než loni a předloni. Už to bylo v trošku přátelštějším duchu, což bych řekl, že je hlavně výsledek města Otrokovice k tomu, že opravdu tady tyto setkání dělají a je to velice pozitivní tady tato věc. Myslím, že zazněla řada připomínek a podnětů, které se dají zahrnout do další práce, do další činnosti těch, kteří budou mít na starosti rozdělování financí do sportu a půjde to jenom k lepšímu. To znamená, že ten, řekněme, nový systém nebo vylepšený systém, jak to prezentuje radnice, konkrétně Jiskře pomůže? Těžko říct, protože neznáme čísla. Co se týče toho systému, těch kategorizací, tak v něčem to určitě pomůže, protože to zohlední ty sporty, které jsou doopravdy na úrovni. V něčem si myslím, že to bude mít spíš záporný dopad, protože to zohlední zase některé jiné organizace, které využívají pouze členské základny a nemají ty náklady s tou organizací na takové úrovni, jak některé jiné. Nevím, jestli se to dá kvalifikovat jako spokojen, nespokojen. Já v tom systému rozdělování financí do sportu vidím prostě velká rizika. Myslím si, že ten systém není nastaven tak, jak by si ten sport zasloužil a na to jsem upozorňoval v rámci sportovní komise a bohužel ty připomínky Rady města nebyly brány v potaz. Ze svého hlediska jo, jako spokojen zatím. Je to celku takové vstřícné gesto. Má to ještě možnosti vývoje, jako aj podle té diskuze, která tam byla, takže má to ještě pokračující dál, jo. Ale současně se dá podle toho pracovat, no. Tak jako uspokojivě, mně se to líbilo, jsou tam celkem sice někdy takové i osobní spory, což neprospívá moc k náladě, ale myslím si, že je to přínosem.
Na 200 budoucích prvňáčků se spolu s rodiči dostavilo k zápisu do prvních tříd. Ve třech základních školách v Otrokovicích je přivítali nejen pedagogové, ale i jejich budoucí spolužáci. Je to dost velké navýšení, tak počítáme tak 110 dětí, takže jsme si říkali, že bychom mohli v dalším školním roce otevřít další třídu, takže ze tří tříd budou 4. Naše škola je taková všestranná, jednak jazykově děti jsou zaměřené a jednak naše další zaměření je na informatiku, informační komunikaci, informační gramotnost. Docela silný je tady i sport. No to víte, že jo. Máme tady výborné zázemí pro sport, takže nejenom florbal, ale i atletika a různé míčové kolektivní hry. No a každý prvňáček budoucí už se může těšit taky na pohyb do škol, který vlastně tady děti školní družiny mají v rámci toho celoměstského projektu Zdravý pohyb do škol. A asi na závěr je potřeba připomenout taky vaši vynikající školní kuchyni? No to taky, děti se mohou těšit na dobré jídlo tady, mohou si vybírat ze dvou jídel a myslím si, že si každý v naší kuchyni vybere. Doufáme teda, že naplníme dvě třídy, předpokládáme, že ty třídy by mohly být naplněné do 25 žáků, takže to je takový maximální počet do první třídy, aby ty děti měly trošku individuální péči. Doufám, že se děti do školy k nám těší, protože jsme si myslím škola, která může nabídnout spousty aktivit od sportovních přes umělecké až po nějaké pěvecké a další aktivity, které můžou tady děti se s náma naučit. Samozřejmě, že jinak nabízíme práci s moderní výpočetní technikou, v každé učebně, zvlášť prvního stupně, máme interaktivní tabuli, děti jsou zvyklí s tím pracovat, používáme různé formy a metody práce, takže myslím si, že děti se u nás nenudí a doufáme, že budou spokojené, oni i rodiče. Vaše škola se může pyšnit několika zajímavými tituly? Takže naše škola má dva takové tituly, na které jsme docela pyšní. Prvním titulem, který jsme získali už před 3 lety, je titul Zdravá škola. To znamená, že dbáme na rozvoj zdravého životního stylu. Máme tady spousty besed, spousty aktivit. Tady, když se podíváte kolem, tak jsou tady tělovýchovné nářadí pro to, aby děti jenom neseděly, ale mohly se i vyřádit. Máme tady pingpongové stoly, stolní fotbaly, takže rozhodně se nenudí. Dál máme ovoce do škol, školní mléko, máme tady školní bufet, takže všechno, co se týče tady tohoto. A další titul, na který jsme patřičně hrdí, je titul Férová škola, který je udělován Ligou lidských práv a už z toho názvu samotného vyplývá, že jsme škola, která nediskriminuje, to znamená, ke všem žákům se snažíme chovat stejně, tak aby se nepoznali rozdíly, jestliže je to dítě postižené nějak, nebo nějakým způsobem handicapované, tak aby všechny děti u nás našly své místo a zažili svůj úspěch. Naše škola je úplně nejvýjimečnější tím, že si myslíme, že dokážeme udělat prostředí dětem na míru, čili nabídnout to, co každé dítě potřebuje, když to řeknu jinak, takže hledíme na individuální vzdělávací potřeby žáků. Myslím, že to dovedeme velmi dobře. Svědčí o tom taky třeba titul Férová škola, anebo i ten titul Bezpečná škola, který jsme dostali a je to přesně za to, že jsme škola, která je spravedlivá ke všem žákům. Jak se daří vaší legendární školní zahradě? Naše legendární školní zahrada teď spí a nabírá síly, ale určitě se chystáme s jarem zase ji oživit, takže tak, jak vždycky, budeme využívat tu venkovní učebnu, budeme využívat i ta místa k posezení a opravdu od jara do podzimu se snažíme každou chvilku se v té zahradě učit. Trávníky jsou známé i tím, že je tady výborná spolupráce mezi rodiči a školou. Tak to je výborná, nadále to pokračuje. Zase řeknu důkaz, příští týden je ples Soropošo a všechna místa při zemi a už i snad na balkoně jsou vyprodána, takže jede to opravdu, je to zanícená parta lidí, která nás podporuje. Vrátím se zpět k prvňáčkům, k budoucím prvňáčkům, co je čeká v září? Od září je čeká to, co jsme ověřovali v letošním školním roce poprvé, a to matematika podle metodiky pana profesora Hejného, která se nám v tom prvním pilotním školním roce velmi osvědčila, takže v tom hodláme pokračovat. No a budeme navazovat i na tu rozšířenou podporu logopedie v prvních třídách.
rámci projektu Edison přijeli do Otrokovického gymnázia studenti z celého světa. Akce, které se gymnázium Otrokovice účastní již podruhé, se opět setkala s velkým zájmem domácích studentů. Je to projekt organizovaný Univerzitou Tomáše Pati ve Zlíně pod studentskou organizací ISEC a každoročně pořádají setkání studentů, vysokoškolských studentů z celého světa. A my se na tomto projektu podílíme již podruhé, v loňském roce to bylo prvně a vždycky uvítáme 7 až 8 vysokoškolských studentů. A letos tady máme studenta z Indie, studenta z Indonésie, z Číny, z Vietnamu a vlastně z celého světa. A ti to k nám přichází do hodin a seznamují studenty s jejich kulturou, a s jejich stylem školství a vlastně vůbec se stylem života, který je typický pro jejich zemi. To neuvěřitelné, ale už 46 let Radim Hladík, jeden z našich nejlepších kytaristů, vede soubor, který patří k takovému tomu nejlepšímu zlatému fondu naší rockové hudby. Přijedou k nám 20. února, aby vám zahráli vlastně celý průřez tvorby od slavného Slunečního hrobu až po dnešní nové kompozice. Takže budeme se na vás těšit ve velkém sále Otrokovické besedy. Přijedou vlastně v té restartované, nebo přijedou vlastně v té reformované podobě, jak už ale jezdí zhruba posledních 10 let. To znamená, že už zde se nepotkáme s legendami typu Lešek Semelka nebo Oldřich Veselý, ale bude to ta kapela, která prostě hraje ten standardní materiál Blue Effect.